Biden po sobě zanechává svět mnohem nebezpečnější než ten, jaký po svých předchůdcích zdědil. Méně příznivý pro zájmy Ameriky lidské svobody a demokracie. Mluvil sice neustále o zápase mezi demokracií a autoritářstvím, leč dosáhl toho, že za jeho vlády autoritáři postoupili vpřed ve všech koutech světa. Konec citace. Autor několika knih a scénářů, novinář a esejista je Fim Fishtém, dnešním hostem Osobnosti Plus. Vítám vás tady, dobrý den. Dobrý den i vám a předem se omlouvám posluchačům za to, že vám poněkud netypicky ochraptělý hlas jsem po nemoci. A hezký den z Plusu vám přeje Barbara Tachecí. Osobnost Plus. abych navázala na ten váš citát z úvodu. Já si musím se zeptat, proč máte za to, že o úspěchu nebo neúspěchu jakéhokoliv amerického prezidenta rozhoduje to, co se děje, také to, co se děje ve světě? No, jaký jiný ukazatel úspěchu či neúspěchu znáte? Baro, já jo. jiný ukazatel, než ovlivnění toho, co se děje ve světě, neznám. Prostě prezident se posuzuje po ukončení svého funkčního období, posuzuje se podle toho, zdali svět je bezpečnější, než byl, zdali Amerika, mluvíme-li o Americe, je více prosperující a vzkvétající, než byla před ním. To je jediný možný ukazatel a používáme ho. Já vím, ale naražila jsem na to, jestli je úplně fér, z vašeho pohledu, že Bidenovi vyčítáte, že autoritáři, jejich podíl vzrostl vlastně všude ve světě. A jestli s tím Biden doopravdy mohl něco dělat? No tak. Pokud jde na funkci prezidenta přijímá jí a přísahá, no tak měl by něco konkrétního dělat pro to, aby Amerika byla na tom lépe a lépe. Aby přinejmenším zachovala svůj takzvaný leadership neboli vůdcovské dominantní postavení ve světě. A podle tohoto posuzujeme, je-li to postavení silnější, než bylo, to poznáme snadno. A snad jen slepý může dnes tvrdit, že Amerika momentálně nestrácí to svoje vůdcovské postavení. My to vidíme na všem, jak na množství autoritářských režimů, tak na odsouvání stále vehementně, že odsouvání Ameriky ze středobodu dění, to vidíme i na vzniku různých BRICSů, na vzniku různých autoritárských bloků, nejen režimu, na zmenšení úlohy Ameriky. Kdo to nevidí, no tak žije ve svém podivným světě, nikoli v našem světě. Um, mimochodem, to znamená, že takovéto, to, uh, já nechci říct přímo chlubení se, ale taková ta, řekněme, pícha, Donalda Trumpa, když opakoval mnohokrát ve veřejném prostoru, že za něj Rusko Ukrajinu nenapadlo, když on byl prezident. Tak to je to, o čem mluvíte? Víte, o těch věcí je strašně moc. Každý kandidát na prezidenta, anebo bývalý prezident, Trump je bývalý prezident mimochodem, tak samozřejmě vyhledává v lidských dějinách ty, Okolnosti, události, stránky, které jsou vůči němu pozitivní. Čili mluví tak, aby byl očividný jeho vlastní politický prospěch. To, že to dělá Trump, není vůbec nic jiného co jiného dělají Ostatně, když kandidují po Ale já, abyste mě rozuměli, já teď nikomu nic nevyčítám. Já se jenom ptám, jestli to může mít doopravdy souvislost, aby to nebylo takové má. to... No samozřejmě, že souvislost to má vždyť doopravdy žádná válka nezačala. To můžeme vymýšlet si milion různých důvodů, ale každý důvod bude falešný vůči skutečnosti, že za jeho vládnutí Nezačala žádná globální nebo větší válka? Řekněte mi, podle vašeho názoru, protože jedno z těch ohnisek, které uh, uh, v letošním roce na konci minulého se rozhořelo, byl ten Blízký východ. Co si myslíte? Nebo jenom abychom si udělali obrázek, co měl podle vás. Americký prezident, opakujte, teď, ať je to Biden nebo kdokoliv jiný, ale byl to Biden zrovna, tak co měl udělat, aby k tomu, k čemu tam došlo primárně, co byla ta spouštěcí akce, čili Hamas, teroristický útok na Izrael, co měl udělat, aby k tomu nedošlo? Je to celý víř různých kroku události a postupu. Každopádně by mělo být jasné, že v těch postupech nejsou vnitřní protimluvy. Biden se utápí ve vnitřních protimluvech. Všechno, všechny úspěchy byly, izraelské úspěchy v tomto případě, byly dosaženy nikoli díky, ale navzdory jeho postojům. Až ke komickým výsledkům, kdy říká, že nynější úspěch Izraele který by nebyl, kdyby sledoval naším dobře miněným radám, tak umožňuje Izraeli teď konečně uh, uzavřít příměří a ukončit tu válku. Čili postupně, já nechci to rozkrokovávat, je toho příliš moc. Každý izraelský úspěšný krok byl podniknut navzdory dobře miněným radám Bidena. On je v trapné situaci člověka, který odrazuje spíše Izrael od nějakých postupů, které jsou ve výsledku úspěšní. Um, takže uh, je docela spravedlivé, když se říká, Bidenovi se nepodařilo uh, sklidnit situaci na blízkém Dejme východě. Dejme tomu samozřejmě, že se nepodařilo a nemohlo se podařit, právě proto, že celá jeho zahraniční politika je vnitřně protichudná, protikladná, založena právě na na, čem? na hlavním na nepochopení toho, co ten svět potřebuje. A když nechápete, tak jste jste v nějakém tmavém hvozdu nevidíte tam orientaci. Jako slepý člověk jdete dopředu a nemůžete tušit, Jaký budou důsledky vašich vlastních kroků. To je strašně závažné. To, k tomu se možná dostaneme. A jenom by mě zajímalo, jestli existuje jednoduchá odpověď na to, co svět potřebuje. Svět potřebuje a sebevědomou, rozhodnou, pevnou v kramflecích Ameriku, která by mohla nikoli neustále podstupovat sebekritickou analýzu, ale reflektovat události a hlavně být si jistá svým postojem. To je, co, to, co odlišovalo Reagana třeba od Bidena a nebo od Kamaly Harrisové, která zatím je pouze kandidátem, ale už se utápí ve vnitřních protimluvech. U příkladu hlavní její zásadní protimluv naučím vás zapomenout na minulost. Zapomínat na minulost je to nejhorší, co se může lidstvu přihodit. Jen... Paměť o minulosti určuje vaš postoj v budoucnu. Jenom mě řekněte, Jefime, jestli pak, když vám jde o budování silné sebevědomé Ameriky, tak jestli na vás Donald Trump dělá dojem s těmi plány? na co nejnižší angažmá Ameriky ve světě, například. Tak jestli na vás dělá dojem, že Donald Trump je ta správná sázka? Tak sázka je, mluvíme-li o volbách, sázka je volba, výběr ze dvou možností, ze dvou cest, ze dvou perspektiv, nikoli pouze ze dvou lidí. Takže já sázím na to, co mi, anebo v mých představách, co je nejproduktivnější a zároveň mě osobně nejmilejší. Mně není milá socialistická perspektiva Ameriky. No ale, pardon, ale e, zároveň víme nebo nevíme, jestli v momentu, kdy Donald Trump chce, známe e, jeho hnutí Make America Great Again a to znamená soustřední se dovnitř Ameriky, tomu rozumíme, ale zároveň umenšení toho amerického vlivu kdekoliv za hranicemi no, Ameriky. Bára, to jsou floskule. Nejhorší, co se stalo novinářství ve světě, že novinářství začalo myslet a mluvit ve floskulích, protože se novináři zdá, že kdy, když je on ten průměr, tak přece musí být ve středu někde, a musí mít z obou stran nějakou, nějaký díl pravdy. Zůstane pouze průměrem, nic víc. My potřebujeme originálně myslící lidi, jen tomu, že svět zachránit. Uvedu konkrétní příklad. Uh, že Trump byl izolacionista, slovně, možná s velkým teda přiblížením, ale v činech, co udělal pro Blízký východ, to jsme viděli, Abrahamické dohody, naprosto unikátní počin, se kterým vůbec nikdo nemohl počítat, kromě originálně nestandardně a silně myslicích lidí. Nikdo nemohl s tím počítat. A všimněte si, běží válka, válka největší v dějinách tohoto regionu. A co zrušil někdo ně, některé z arabských zemí, které podepsali s Izraelem abrahamické dohody? Zrušil ty dohody někdo? Aspoň jedna země. No nikdo nezrušil. Přes veškeré uh, dušování se s uh, přízněností s palestinským lidem nezrušila jedna země. To znamená, že ten krok neměl pouze nějaké psychologické, ale velmi reálné důvody. Toto Blízký východ potřeboval. Uvedu ještě jeden příklad, a to je z, právě, dejme tomu, z toho šupliku, který u nás není zvykem si všímat vůbec. Na to Severoatlantická aliance má nového generálního tajemníka, to ví každý. Slyšela jste nebo viděla jste někoho, kdo okomentoval první tiskovou konferenci nového generálního tajemníka Marka Rutteho. Mark Rutte na, první, na své úplně první tiskovce skoro úplně první otázkou takového dotěrného jakoby radoby liberálního novináře, byl tázan, a co uděláte, pane generální tajemníku, když k moci se vrátí Trump a zase všechno zkazí. Co odpověděl Rutte? Co odpověděl Rutte? Dočetl jste se někdy nějaký výklad? Rutte odpověděl, s Trumpem mám velmi dobrou zkušenost spolupráce. Na, musíme vděčit, nebo vděčíme jako NATO Trumpovi za jeho žádost posílit financování NATO. Velmi to upevnilo Severoatlantickou alianci. No řekni, řekněte mi, baro. viděla jste někde nějaký komentář k tomu, že každé ne. dítě školou povinné u nás ví, že on tímto zákažným krokem chtěl NATO zlikvidovat? A odevzdat tak, Evropu Rusku. Abych se trošku zastala tohoto rádia Českého rozhlasu Plus, tak tady mnohokrát zaznělo. Co? No, já bych vám to dořekl, abyste mě do toho neskákal. Mnohokrát zaznělo i ode mě, že Donald Trump, když přitlačil na financování, vyšší financování Severoatlantické aliance, tak že to bylo nutné a bylo to potřeba a že se na tom shodnou v podstatě všichni. Tak. Ale víte, co ne? Mě by zajímalo ještě u toho, u toho Trumpa. Totiž uh, vy vlastně říkáte, a opravte mě, jestli se mýlím, vy vlastně říkáte, že toho Trumpa nemáme moc poslouchat, co říká, protože to jsou floskule. A Fluskule je to od novinářů, ne od Trumpa. Ne, jestliže novináře, já jsem citoval, no. citovala toho Trumpa. Je to Fluskule, prostě to je jedno, jak to budeme nazývat. Ale on něco jiného, on něco říká. A vy vlastně nepočítáte s tím, že takhle to udělá. Chápu to dobře? Musím počítat pouze na základě svých vlastních zkušeností s člověkem. Já právě proto nemůžu nic kladného ani záporného říct o Kamale Harrisové, se kterou lidstvo nemá vůbec žádné zkušenosti. Je to prostě sáska na um, bílého nebo černého koně, jak chcete. Je to ruská ruleta. Není to, uh, není to něco, s čím můžete reálně, matematicky a sociálně, sociálně, sociologicky počítat. Není nic v minulosti, žádná zkušenost. Kamala Harris nikdy nedostal jediný volený mandát. Vůbec nikde ve své ve svém životě. I do těchto voleb jde jako nevolená, ale jmenovaná viceprezidentka. Takže na základě toho, co Trump dělal, musím říct zpětně, že prakticky skoro všechno a žádný politik není ideální a nedělá všechno dobře, ale prakticky skoro všechno udělal správně. Správně z, čeho, z jakého hlediska? Z hlediska posílení, postavení spojených států sotva někdo může uvést, že nějakým krokem on Spojené státy významně oslabil. On, na něho se dobře, jak si všechny hříchy nakládají, až zpětně. Až zpětně, jako příkladu, že uprk, útěk, hanebný útěk Američanů z Afganistánu, v podstatě, jak si Biden poslušně realizoval plán Trump no, do, no dovolte. To opravdu může počítat jen s nejnajivnějšími z posluchačů. Ale uh, víte, jefime, um, on si tu pověst, která vlastně neždy odpovídá jeho činům, ten Donald Trump, mám pocit, pěstuje trochu sám. On na jednu stranu v době svého vládnutí uvalil sankce na Rusko například dodal zbraně pro Ukrajinu a to ještě nebyla ta přímá agrese. A choval se jako velmi ve směru k Rusku a k Ukrajině zodpovědně. A na druhou stranu, všichni, kteří viděli ty televizní záběry, jak se schází s Putinem, tak do dneška se nemohou zbavit dojmu, že s ním byl jako velký kamarád, přítel, a pořád ho chválil. A tak, jak tohle tenhle rozpor jako vysvětlíte? Baro poukazujete na rozpor mezi slovními šlupkami mezi slovy a mezi činy. Ano. ano, tam samozřejmě rozpor mezi tím, jak dokáže slovně, jak si dát do formy určité své tvrdé činy, je očividný. Ale to je jeho styl, jemně je mluvit a tvrdě jednat. Vždyť to řekl samotný Putin. Komu máte věřit ve smyslu, kdo ohrožuje Rusko? Udělal jasně řekl, tolik sankcí, jako udělal Trump, neudělal žádný jiný americký prezident. Mají ty slova wow, nebo zase je to velmi chytrá politika říct, tolik sankcí neudělal a ve skutečnosti nic neudělal. Teď to můžeme spočítat. Teď je to matematický úkol spočítat, kolik sankcí Biden proti Rusku uvedl do života a kolik Trump. A vychází to nejen podle Putinu. Já odhadu, že Trump byl pro Rusko horší. Horší. Mimochodem to, že poskytl protitankové pěsti, dřeveliny, už když dosluhoval v roce 20, tak to zachránilo doslova Kijev. Ukrajinu. Jasný. doslova. Jasný. Že když u nás se říkalo, no to je konec, protože 60-kilometrová kolona tanku valí se na Kiev. Tak kdo ty tanky spalil? A čím je spalili? Oni je sežehli dževelinama, který dodal Trump. Jasný. Především. Ale Takže... mě to... Ano, rozumím no. tomu, ale mě to nedá teď totiž k tomu jste mě navedl vy, jak jste řekl, že to je Trump, tvrdé činy, měkká slova. Jo. Ano. Tak jsem si vzpomněla, nemohla nevzpomenout na dnešní respekt, kde N. Applebaumová srovnává vlastně slova, která používá proti své opozici Trump, a například, například e, taky Hitler, protože ona, cituju, Donald Trump popsal své oponenty jako radikálně lebicovou tlupu, která žije jako havěť. To není jen ošklivý a odpudivý jazyk, tato slova mají svou zvláštní tradici Adolf Hitler ho používal velmi často. Co e, používal velmi často? Co? No, e, e, to, že své protivníky e, popisoval jako... Zběř, Hávěc, svoloč a tak dále. Ano. No a to, to dělal každý diktátor a skoro každý současný americký politik. Vždyť poslouchejte, jak se, nebo já bych doporučil poslouchat a slyšet to, co sami říkají. Jak se říká, slyšet do vlastních úst. Co říkají? Jednou větou říkají, že usvědčený zločinec, vlastizradce, mizogín, rasista, Trump, nazývá svou oponentku Linou. No to je neuvěřitelná, neuvěřitelná drzost. <coughs> Takhle nízko ještě volební kampaň nikde nepadla. Ne. Chápete, že v první části té věty oni popírají tu druhou. Ano, rozumím. Oni říkají o Trumpovi jen to nejhorší, co můžou, Aniž by mimochodem byl odsouzen. On, on byl uh, uznán v jiném porotu a žádný soudce ještě ho neodsoudil. Ale proč neříct odsouzený? Chápete, proč to nenadsadit? Proč ne, ne, neříct zločinec a podvodník, když to nikdy nijak nemohli dokázat? Ne, já vám rozumím, co říkáte. Na druhou stranu, řekněte mi upřímně, jestli uh, kultura řeči Donalda Trumpa ve vás občas nenavozuje jako obří rozpaky. Pro Bůh. Samozřejmě, že navozuje. Já mám rád ženy, já nemám rád politiky, může. To, to nemůže, nemůže mě nikdo obvinit z toho, že miluju Trumpa. Naopak, jsem velmi kritický k Trumpovi a jak se říká sedět a žít v jedné místnosti bych nechtěl. Ale to nic nemění na tom, že postoj mediálního světa je vůči němu mimořádně nespravedlivý. A tento postoj, mimochodem, vede k totálnímu nepochopení situace. Jeden z mých velmi častých oponentů v diskusích nedávno řekl: Já vůbec nerozumím, kde se v Americe vzalo tolik nenávisti jako teď. Klíčové slovo je zde: nerozumím. Nerozumím ty lidi, kteří 8 let. Neřekli o Trumpovi vůbec ani jedno jediné kladné slovo. Já vždycky nabízím oponentům: uveďte mi jednu jedinou reportáž, jednu jedinou zprávu, která by vyzněla jednoznačně příznivě pro Trumpa. Oni začínají drbat se v zátilku. No, ono se to nedá. A kolik zpráv jste napsali třeba o demagogii Kamaly Harisové? No, taky ani jedno. A když osm let, osm let, dělíte lidi na čisté, ale čistě na dobré a zlé. Hmm. A, a vy jste vždy na straně těch dobrých. Tak se nedivte, že ten nenávist a nepochopení budou jenom síly. Já se... Nemůžete se tomu dívit, protože to je budoucí svět. Chcete normální předpověď o tom, jak bude vypadat svět v případě vítězství jednoho nebo druhého. Chcete Chci. v případě vítězství kamaly harisové. Mm, upadečný, dekadentní, sestupný trend západu bude pokračovat. Všechny ty řeči o tom, že Čína je na tom špatně, Rusko je na tom špatně, jsou správné. Kež by tak bylo, ale nicméně obecný upadek západa, který ztratil cíl, ztratil vize, budou pokračovat. První dva měsíce triumfalistických řeči o tom, že vidíte Kamala Harrisova zvítězila, pak budou vystřídeny tím klíčovým slůvkem nerozumím. Já nerozumím, proč Evropané ne, Evropa stále více volí špatný lidi. Ale... Proč? Já tomu nerozumím. Ty lidi jsou, jak říkám, v tmavém hvozdu. Oni nerozumějí světu. Ale můžu, mě teď se zeptat, když jste mluvil o budoucnosti možné za Kamely Harris, tak je... před chvilkou jste řekl, že je pro vás vlastně tabula rasa a nevíme, co bude dělat protože prostě v téhle pozici nikdy nebyla. A teď řeknete, že bude prostě Amerika způsobí úpadek západu a že celá Amerika bude v úpadku a to je taky jenom prostě nějaký odhad, protože to nemůžete vědět. Vždyť ten odhad je založen na analýze projevu samotné Kamaly Hariso. Ona by byla i dnes stála na naprosté vítězství, lavinové vítězství, kdyby nemluvila. Kdyby se dělala v koutě, jak to dělala tři a půl roku. Ale ona musela v rámci kampaně promluvit. No dobře, ale, a vy říkáte, se jasně, ale vy říkáte, že když Kamala promluví, tak se odhalí. Tak to a je. No. Trump, když promluví, tak se neodhaluje. Máme s ním desetileté zkušenosti a ty zkušenosti jsou jednoznačně pozitivní. Aspoň tak to cítí samotný Američan. To je jinak. Můj oponent by musel vysvětlit, jak je možné, že i přes osmi lete osočování nepřetržíte. Vždyť Trump nemůže pronést, říct nebo vyloudit ze sebe zvuk, aby nebyl okamžitě chycen za ten zvuk a osočen z toho, že myslí to úplně obráceně. On to sice říká tak, ale myslí to úplně obráceně. Chce ten svět zrušit. Jasně, ale chce není zrušit chce zrušit volby, chce zrušit svobodu projevu. Ne, většiné statistiky ukazují, že dnes postavení svobody projevu, neboli prvního dodatku americké ústavy, který zaručuje svobodu, dnes je spochybňován především v demokratické straně, nikoli v republikánské, která trvá na svobodě projevu. Právě za demokratickou stranu slyšíme neustále, Utoky na svobodu slova, protože je jakože neomezená. Pochopte, v Americe, ale i u nás samozřejmě, došlo, došlo k neuvěřitelnému posunu, způsobu eh, nahlížení na události. Dříve to bylo politické nahlížení. Mohli jsme stranit jedné nebo druhé straně, protože jsme vycházeli především z politických kritérií. Ze srovnání programu. Jaké, jaký je program? V ekonomické, sociální, kulturní, mezinárodní. Je to sféře. dobro a zlo. Ano, ano dneska Já hlavním rozumím. kritériem není program, i když samozřejmě v Americe si všímají programu, ale podle těch by zvítězil Trump. Ale hlavním kritériem se stalo něco jiného. Absolutně návrat k manichejskému vidění světa. Manicheismus... To je takové antické, dá se říct, účení na předním východě, jak se říká velmi populárně, zoroastrické své, svým způsobem. A to je vidění světa jako, jako zápolení dobra a zla. Přičem, co je dobro a zlo, určujeme my, my vlastníci základních státních institucí, my mediální svět, my určujeme. No a teď mi řekněte, můžeme, můžeme, můžeme dát stejná práva zlu a lži oproti dobru a pravdě. Můžeme dát stejná práva, stejný prostor, stejný rozhlasový televizní nemůžeme, prostor. no nemůžeme regulovat. Nemůžeme. Já vím, co chcete říct, nebylo e, v tomhle, v téhle osobnosti plus bylo spoustu míst, ke kterým bych se ještě e, s vámi bez pochyby ráda vrátila. Pro tu chvíli jsme vyčerpali čas na osobnost. Jefim Fischtejn byl mým dnešním hostem. Děkuju. Rado se stalo, ať se daří. A hezký den z plusu přeje Barbara Tachecín.